tady... Wow, wow, já jsem to stihl! Jo! Čus! Já vás vítám u třetího partu u Daybreak Pixels! Ano, zašli jsme před čtyřmi měsíci a jsme už u třetího partu. Toto letí, co? Každopádně mi se opět zaprašil ovladač, tak jsem si řekl, že už je nejvyšší čas natočit další part. No, já jsem zjistil, že já kretén jsem si omylem smazal savey, takže teďka jsem se sem probojovával celou dobu znova, abych vám to mohl natočit, takže už jsem napůl vynervovaný, takže se nedivte, až tady budu do něčeho mlátit tak brzo. Jo? Stává se, prostě jsem kretén a občas to musím smazat, no. To mě teda řekněte teďka, jak se s nima mám poradit, když ty kokočíci tady... Když to tady tak sjíždí. To pes je tady level tohle to. Hej ne, kašlu na něj, na kokočíka, já jdu jinam. Já tady sjíždět to nebudu. Protože ženská nejezdí, ta se nechává jezdit. Že jo? Dobře, tak jdeme jinam. Já vůbec nevím kam. Tady je to všude sjetý. Dobře, když ho zabiju, tak třeba se něco stane. Neser, neser mě. Neser. Který vůl tohle vymyslel, já to hrát nebudu. Půjdu tamhle, jo, a potom vyskočím tamhle. Už je mi to jasný. Kam se vydám. Ano. Chytrá cesta. Ne, já se nechci zabít. Jen... Ještě klid, ještě jsme teprve na začátku. Nenechám se přece tak snadno vynervovat. Tak, paráda, jsem nahoře a nemůžu to uložit, protože nezbíral jsem, nevím, co to je, srdce nebo orgány, nebo jsou to fakt jablíčka. Srát na to, jdu jinam, tady to moc klouže. Pa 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 para pa para. Ne, já si to můžu uložit. Teďka nesmíme skápat. Teďka v žádném případě nesmíme skápat. V žádném případě. Když teďka umřu, tak se zabiju i. Ne. Ne, to nevadí, to vůbec nevadí. Já si to uložím i tak. Já si to uložím i tak, prosím. Teď. Ne, to nevadí, že tam. Krása, vidíte to? Já tam uložený, nic se mi nemůže stát. Protože už jsem tak daleko, že nebudu muset pokračovat zase od začátku tamhle. My jdeme! Ani nevíte, jak já mám těžký mikrofon, já jsem si do něj dal teďka loktem! To teda... Já si to všechno zničím, kvůli jedný mizerný hře, kvůli ty ženský, co nemůže ani vařit, do prdele. No tak ženská! Choď tam, kde tě potřebuju. My tě potřebujeme totiž na správných místech, když ženská není na správném místě a je někde, kde není potřeba, tak je stoický pruser. Hej, já si to můžu uložit, když teda vyskočím nahoru a nechcípnu, samozřejmě. No já jsem kokot. Dobré, prosím. A je to doma. OK, teďka proběhnu k bombě. Řekl jsem, že proběhnu k té bombě. Dobrá, tak ještě jeden pokus. To se stává. Teďka k bombě a mrt. Svině, ne ke mně! A já to přežil! Já to normálně přežil! Čus! Tak ještě jednou. Tak ještě... Jak to je tady to? Tak si naser třeba. Chuju. No vidíš to, máš to. Ty si taky dej trošku dopi... Do... Tak tamhle, no. Ježu. To vše jenom musím udělat sám, nebo co? Ne, oni prostě neskapou. Jo, ta se dobře sliduje. Paráda. Všechny je to strašně. Ne, tady ty malý kurvy. Ty dělají hrozných problémů. Vždyť ženská nechce otěhotnět, když do ní vlítne taková blbost. Je to neplánovaný. A já na to neberu prášky. Mě hrozně fascinují tady ty černý monstra. Jak vždycky spolknou nějakou viagru a potom se jim postaví, že mě jde to praštěj tím vyroženě. Koukejte na to, hele. Ňam! No, viděli jste to? To je prostě nějaká, no, super fast Viagra. No ale opravdu, já tady si schazuju i kartáček. Nechtějte vidět, co dělá můj kartáček u počítače. Neptejte se mě na to, prosím. OK. Rozsekat, roštípat, rozmasit, odhodit. Vidíte to? Teďka mi to úplně jde, to je style.
Hop. Hele, já to můžu uložit. Teďka to nesmíme posrat, lebo já to chci uložit tamhle doleva. No, výborně. Paráda. Je to super. A teďka to... Jsem chtěl říct, aby to ani neskoušel. A jebat. Už se zabiju. Co bych měl dělat s jedním životem, že jo? Zmrtě. Tak. Ne, už se zase obrzuju. Tak ještě jednou. Vrovštípat? Vyskočit? A? Jsme doma. A teď ty mini hlavičky úplně dlabu. Vůbec mě ubližovat nebudou. Dobrá. Ale ne tady ta. A s těma dalším asi nějak poradím. Koukejte na to. Jsem si poradil. Jsem zdrhol. Ne, já si to můžu uložit. Prosím, neskapej. Dobrý. A teď. Sakra. Já si to chci tak moc uložit. Protože se skapu. Dobrá. Risknu to. Ale... Prosím! Musím mít pro ovladače, jsem ho zahodil. Kripl. Budeme to hezky pomalinku, všechno s rozvahou. Zasraným spermaty, tyhle co po mě jdou. Super, že jo? Já jsem taky vymyšleč songu. Jednou ze mě bude rapper. Lepší než je Peťan Games. Ne. Parapa. Ne, už ne. Tady. Wow, já jsem to stihl. Tady ta hra není vůbec žádná prdel. Vám to možná přijde vtipné a směšné. Ale opravdu to je o nervy. Matrix. Ne. Odkopnout, zabít. Ale ty musíš skapat. Prosím, chcípni. A já jsem tě tak žádal. Když se ho zabiju, tak si to asi neuložím. Dobrá, jdeme riskovat svůj život, aby jsme si vzali knížku. Dobré, proč ne? Dáme to skopnu ze skály. Ze skály. Tak to není skála, no a co? Hop, a teď kope naslepo. Jabka, hrušky, chceš dodr... Tak nic. Wow, já to můžu uložit! Motherfucking, ulož to! Hnedka se cítím jak po porodu. Ne? Nevztekám se, já jsem úplně v klidu. Právě jsem porodila! Skoro. Mám takový pocit z toho. Neserte. Ne, já tady určitě chcípnu. Ne, já to přežil. No a co teď? Hop. A mám dokonce i bonus. Secret. Ne, prosím, já nechci umřít. Já moc prosím, abych tady neskapal. Dej Blitexos, abych neskapal. A teďka si to budu moc uložit, jestli se zaseknu na nějakém chytrém místě. Ne, chte mě žít, teď se ulož! Krása. Krása světa. Ne! Fuck you. Jak jsem rozmrcasej, o tu pilku. Já se nechci rozmrcasit, já ne! Ne, víte co, já si je povraždím už tady. To je blbec, tam vlítnu sám. Ne. No to i kdybych přežil, tak tady skápu, protože já bych to znova neprocházel, opravdu ne. Po mně nemůže žádný zdravý člověk chtít. Skápat. Dobrá, krásná další mrtvolka, to mi tam sekne. Ale koukejte na to, to jsou... Ne. Teď už byli mrtví. Já taky. No a co? Mrt. Ne. Ale já vás chci zabíjet. Tak vychcený svině, já chci desert eagle na ně.
A žiju, a žiju, a žiju. Dobrá, teďka to nesmíme posrat. Sledujte to. To bude... epic! A! Jsem to ale specialista. Mrt! To je úplně těžká hádanka normálně. Tady otevřu tady tu bránu, tady otevřu... Co to je za svině? Co to je za kur? Ode mě. Ha! Nasrat! Nasrat! Je vás tu moc. Já mám rád jenom jedničku, žádnou trojku nebo čtyřku dokonce. Ježiš, vy jste dobytci. Svině. Dobrá, jak si s nima poradíme, víte? Aha, tak oni jsou tam zavřený v těch klecích, tak proto takové hádanky na mě. Tak hele, já do toho mrdnu. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Kop! Fuck you, fuck you. Vykopnout nahoru a zrhat. Ještě to je na hovno. Tak proto tam dali tady ty tři. Dobrá. Uděláme to moudřeji, protože mi asi došlo, že když otevřu tady tu jednu, tak vyskačou tři, a když otevřu tu druhý, tak vyskačou další tři. Dobrá. To znamená, že kopneme do tady toho. Zmrdáme tady ty hajzly tři. To jsou svině, opravdu ale vychcený. Tak, cajk. Mrt, a teďka tady ty svině. Ach jo. Nahoru, nahoru. Tak, hodně. Tak, výborně, a máme to. Co to zkoušíš, ty šmejde jeden? Skapej. Ne, mě ne, prosím. Ha! Děvky. Výborně, výborně. Krásně jsem se s tím poradil, ještě bez mu paper, či už tam tady. A máme za sebou další part. Hrůza tady ta hra. Hrůza. Já jsem rád, že už to mám konečně za sebou. No. Co vám k tomu mám říct, je to hrozný. Já nevím, kdy natočím další part, asi až se mi zase zapraší. Aha! To mám za to. Zase prožil loktu. No tak jo, asi to natočím dřív, než se mi zaprášil obrač. A nebo ho dám do nějaký skřínky, aby se na něj neprášil. No takže se mějte a zatím čus!